uvidíme, jestli svoji sbírku rozšíří i dnes a mohlo se to stát už teď, kdy přihrával Rouskovi. Rousek teď ve zdánlivě jasné situaci ještě vracel puk Buchtelemu. Buchtele znovu kotouče Rousek a je to 0-2. Tak Jan Buchtele bude proti týmu, se kterým slavil velké úspěchy, bodovat i dnes. Čas 8-0-2 a Sparta vede 2-0. A zrovna jsem chtěl říct, že kluci se asi moc včera dívali na hokej, co předváděli Američani. A nakonec Spartani byli natolik v pohybu, že dokázali se k těm pukům odraženým zase znova dostat. Tohle už bylo jasně překombinované. Tomášek si tam ještě hlásil další přihrávku, ale tahle kombinace už byla parádní. A Rousek nečekal z takového rychlého zpracování. Poslal ten puk pod horní tyčku. Kantor v tomhle případě je naprosto bezmocný. Krásná kombinace. Pardubice byly strašně statické v té obraně. Tam